Je to tak, jsem tady zas. Dobré odpoledne. Já mám sice údajně zadní rýmu, já už se v tom jako vůbec nevyznám. Přední rýma, zadní rýma. Prostě to je jak v MMA, přední, zadní. A já mám teďka tu zadní, já už to mám dlouho, takže prý. Proto mám takový jako lehce, jak to říct, hlas takový jako nosový, ne, nevím, jak to jde, jak nosový, nebo že to jde. Já nevím, co mám, já prostě nevím, co mám. Každopádně, i tak budu streamovat, poněvadž mé drahé děti jsou na plavání, takže si mohu dát tady jednu hru a mám velmi kvalitního soupeře, který byl ještě před nějakou dobou rank 1. Jo, on byl opravdu rank 1, tenhle ten týpek. A to jsem ještě asi nikdy nehrál s rank 1 hráčem. Jako s tímhletím jsem už hrál, myslím, jenom jednou a to jsem nějak poměrně těsně prohrál. Možná dvakrát jsme hráli podle té historie. Ne, asi jenom jednou. Takže uvidíme. Budeme mít teda Konflux Necro, což jsou teda hodně silné města obě dvě. A já přemýšlím, jako Konflux bude určitě lepší, ale to Necro jako má takové, má svoje přednosti, že jo? Má svoje přednosti. Určitě by se dalo hezky zahrát. Ať už masa koster nebo něco takového, ale já bych třeba si chtěl zahrát. Já bych si zahrál Conflux třeba s Firebirdem a to by bylo hezký. Ale je to vůbec rozumné? Asi moc ne. Na 4000, jo. Tyjo. Jenže co potom? Co potom, když mu dám plusko a budu hrát Necro? No. Pak je otázka, jestli se mi to podaří nějak dobře zahrát nebo ne. Mám mu dát plus na 4000. Tak víte co, já mu dám plus. Na 4000 mu dám plus. Na kolik barvu? 15. Tak mu nechám ještě barvu za 1500. Takže minus 5500, což je právě nádhera. Tak. A, to jsem trošku. Jsem mu dal ještě 5500 k tomu. Tak, jedeme. To jsem zvědavý, jako je to hodně minusového zlata, ale samozřejmě Konflux je jediná frakce, která se s tím dokáže vypořádat, protože jim stačí u zlatého dolu upgradenuté pixísky a je úplně v pohodě, případně i kdyby tam neměl nic, tak se dá hrát, i kdyby to jakoby nechal to prostě projít bodem varu. Tak, když vezmu tady tohleto, nebo, no, on dává hnedka plus, jo, takže to mi přijde takové podezřelé. To mi přijde, že se mu to hned zadařilo. Já můžu dát tady, jako, já jsem docela spokojený se Skeleton Variorama, ale láká mě to dát restart jenom proto, že on dal plus, prostě. Jak mohl dát plus, to ne, já prostě dám restart. Jak mohl s takovým minusovým zlatem dát plus? Hnedka první, no tak to ne. To jsem vyloženě, no teďka tam mám sice mnohem horší jednotky, ale mě to vůbec nevadí. Kdybych tam jel jako první, když bych jel tady, ten důl na kamení je špatně umístěný, tohle vezmu jindy. Dává zase plus. Jo. Tak jsem měl asi přijmout tu první, no mám to teďka horší. Ale prostě mě nasral tím, že dal plus. Tak. Tak. Takže důl na kamení.
Nebude asi. Mám jeden svitek, druhý svitek je tady a třetí doufám, že nebude někde tady. To by mě naštvalo. Já myslím, že můžu projít. Ne, ten je tady, což je dobře. Tak, teďka můžu teda ještě projít sem. Pro armádu. Kde bych měl nakoupit ji? To ty Walking Dead, necháme je v hradě asi, že jo? Necháme je v hradě. Vezmeme oko, je po cestě. Ty vole, Castle Mid, tak proto dal teďka plus určitě, protože Castle Mid je velmi silný. Byl to Castle Mid? Ne, to je Castle Side. Pozor, to je Castle Side, Cove je mid. Tak to je zajímavé. Tak, co postavíme? Market. Přemýšlím, jestli budu kupovat hnedka magie, nebo ne. O, země. Leadership, kuj. O, logistika. Tak, když bych tam trefil dimenskou, tak co? Tak asi to je zbytečný. Tak co, pojedeme hnedka. Já mám to kamení, takže nepojedeme. Všechno jste v prdeli. Pardon, kašlík. Tak já nevím, Castle Side, ale to by jako nemusel být špatný, protože záleží, jestli on půjde na mid nebo na side. Co je tady? Taktika, to ne. 20 logistika, tady kdybych... Ne, já potřebuju... Já pozor, já si jako můžu jet Black Knight, ale to je blbost, že jo, když je Castle Side, to je lepší jet právě anděli, než... To je lepší jet tady čistě jenom vampírik s kostrama a nevymýšlet ptákoviny, že jo. No, dobře, tohle není úplně nejlepší. Přece jenom umřel. Kuda. Takže nevymýšlet kraviny. Ne, nebudu vymýšlet kraviny. Tak on tam dojel, samozřejmě. A co, já můžu zkusit dát? Jo, magie je dobrý, takže ty máme hned. To je parádní. Tady bohužel padly. Padlo 500 zlata, tam byla šance, že padnou gemy, což by bylo ideální, protože bych pak mohl upgradenout ty vampíry. Sad. To by nemuselo vyjít. Jsem tady až 6. den, což vlastně není tak dobře. To má lepší určitě. Tak nemá spirity, to je hlavní. Zlatý rul neměl spirity, takže to by mělo být vampír. A teď by bylo ideální, kdybych dojel na to nekro. Ale teďka vlastně je ta situace, kdy já nevím přesně, kde to nekro je. Já to vlastně nevím. Bych tady zkusil. Ne. A co Gogu, já tam úplně nechci na ně.
Jo, pěkně. A musím postavit... Mage Guild, já stejně mám na Mage Guildu. Už mám 9, to je v pohodě, to se pak vymění. Ale já nemám bohužel kamení. A potřebuji 32. Mám, ale můžu utratit jedno, ne, to je blbost. Wisdom, mohl bych se zkusit naučit animate, ale necháme to když tak na level 12. Tak, tady mám market, tady postavím teda ještě jeden. A tady... možná taky ještě jeden. Takže já mám dost krystalů i gemů, to je dobrá zpráva, jediné co nemám je kamení. Tak, tady potřebuji necromancy amplifier. V podstatě já budu připravený. To je docela nepříjemné. Já můžu použít jednu šipku. No. Já mám už experta. Takže můžu dělat 300 a 200 je 500. Já mám 600, takže můžu hodit někam demands. Tady je i docela dobrý ten důl. Takhle, teďka sem, takhle, a jo, nula many, dobrý, tohle se nebyl moc úspěšný den, ale mám tady důl na kamení, naskautoval jsem aspoň kousíček, tady je exterák na vampíry a tady je treasurka, obojí dvojí potřebuju a teďka můžu rovnou upgradenout vampíry. On šel do Nagabanky, no tak to je paráda. Tak já přemýšlím, jestli asi mám nechat jenom ty. Co on má? Ale on má furt jenom tohle, to není tak dobrý. Jestli bych si měl nechat jenom Vampír Lordy. Ale to je asi blbost, protože... Ale jo, hele, tady já můžu dát zabít. Oba dva exteráky můžu dát, tak to je nádhera. To je nádhera. Dobrý, tohle už taková nádhera není. 2, 3, 4, musíme zablokovat. Jo, zabili jste je. Tak v podstatě jenom, aby ten Vampire Lord toho vyžral co nejvíc. Dobře. Tak. Zabírá hodně času tohle. Tak, teďka flyem tady, tak, to by mělo být v pohodě.
Tak jenom to rychle odklikat. Tak. Ano. Koupit vampíry a teď ještě. To vyjde úplně nádherně. To vyjde úplně nádherně. Kolik je lepší zabít dva? Jo. Jo, a u těch tak to je bomba. Tak, škoda, že nemám teďka kamení, ale to nevadí. Takže hodím zpátky sem portál. Tak to byl nádherný den. Nádherný. Teďka... No, oba dva exteráky, teďka potřebuji to třetí nekro. Mám docela dost, ale potřeboval bych kamení. Ale důležitější je... To třetí nekro. Ale paráda. O, a teďka už můžu... Ale kamení. To budu mít 200. Jo. Takhle. Teďka sem. Pět jich nezabije moc. Scouting, ještě to je nádhera. Teďka tady potřebuju vampíry. Teďka tady potřebuju vampíry. A vrátit se sem, kde udělám Skeleton Transformer. A mám to úplně v cajku. A tady... Teďka nebudu ještě nic stavět. Takže toto kolo jsem vybral vampíry ze všech hradů. S obou exteráků. A mám 28, což je 10 level a mohl bych teoreticky i na knihovnu. A mám plus 4 obranu a mám štít i stone skin, což nějaký jednodušší break bych i zvládl. Já bych i zvládl nějaký jednodušší break, kamaráde. Já můžu jít 1, 2, 3, 1, 2, 4 na break. Jo, takže sem, ale nám proto kamení, to je škoda. Knowledge, to je asi jedno, tady stejně umřou všechny kostry. Že bych hodil ještě? To bych mohl. Tak, tohle by měli zvládnout. Že blind nemůžou dostat. Jo, a tohle zvládnou i možná bez štítu. Jo, zvládnou. Jo, zvládnou, pěkně. Dobrý. Advanced Expert Scouting, Wisdom jsem teda přeskočil. A jedu rovnou Castle. Ale teďka by to chtělo... Jet možná na mid, což jako teoreticky můžu. Tady uděláme market. Tady taky. Tady už máme. Ty, no tak to je paráda. 1, 2, 4 break, to jsem ještě nedal nikdy za nekro, nikdy. Dal jsem to možná jednou. Za něco jsem to dal už, myslím. Ale snad ne za nekro. A teďka se můžu rozhodnout, jestli jet mid nebo side. On je furt doma, takže já můžu úplně s klidem jet mid. To bude lepší, protože... Ale musím tam dojet. Což nebude až tak jednoduché.
Tohle může být taky nepříjemné. Já potřebuju spíše do rohu. Tady. A teď musím dát štít. Oj. Jo, teď už to bude v pohodě. Teď na mě může útočit jenom dva. Takže teď už to je v klidu. Teď už i bez štítu. Tak. Vodu, vodu, vezmu vodu. Tohle chci, tohle, tohle. Tady. Dobrý. Dva útok a tady. Jako vzal bych i ten štít plus tři, ale ten není tak důležitý. Ale když možná... To nebudu saveovat ty kostry, to je vlastně úplně jedno. Tak. Diplo? Ne. A další už nemám, takže tohle. Potřebuji co nejdál dojet a propustit ty kostry. Tady dáme taky market. Tím pádem můžu jít jednak jedné, je to tak? Ano. A musím postavit sila, protože nemám důl. Bohužel nemám důl, takže musím mít dvě sila, abych vydělával aspoň ty dva kameny denně. A teďka můžu dojet do hradu až. Krásně. A nesmím se moc nikde zdržovat úplně. Crusaderi mě nakrájeli. Tak, dobře. Ne, do Dread Knightů nechci. Aha, já už nemám. Tyjo, tak to vyšlo úplně těsně. Tady potřebuju teďka... Artefakty mám dobré, a potřebuju tady teďka co? Jako se surovinama trochu zápasím. Ale jsem 1-2-6 na midu. 1-2-6 držím mid. A tady je knížka vzduchu, ty vole. Skilly perfektní. Už i nějaká mana bude. 19, to je dobré. Tady plus nekro. A já tu mám oba dva itemy na nekro. Oh shit. Tu Pandoru můžu vzít, ale já si to musím naplánovat. Já nemůžu vzít nejdřív Pandoru a pak jít na draky, protože to, co získám v Pandoře, by ti draci rozfoukali. Takže já musím jít první na ty zelené draky. Pak uvidím, co bude tady. Ten náhrdelník by taky nebyl špatný. Zelené draky, možná náhrdelník, pak Pandora a pak nekroartefakty, ale škoda, že nemůžu ještě mi chybí dva amplifiery. Protože to vyžaduje Mage Guildu, ale to nevadí. Tady potřebuji postavit stáje. Blacksmith. Takže teďka budu stavět, pardon, jenom stáje. Tady bude taky dobrá Pandora. Pak, jak bude 1-3-1, tak se dokoupí vampíři. V každém 6, takže už budou i utopie. Snad on teprve teď bude breakovat. Ty kráso, tak to je úplně bomba. Tak to je bomba. Takže jo, já prostě jedu na ty draky a ty draky porazím. Jo. Tak. Spell power. Klidně, hele, klidně dáme to. Klidně dáme orba. Protože si můžu dovolit utratit manu. Takže dáme orba a manu a pak můžu jít možná i na něj, jo. Já bych měl jít spíš do rohu.
dám štít pro jistotu. A on se ani nemusel řešit ten štít. Dobrý. Ale armorery, ale dobrý. Já potřebuju armorera. Takže tohle. Ano, ano. Lion Shield. Ale já už nemůžu vědět to. Tak tam pojedu. Normálně po svých. Jo. To je mi jak na hovno tahle helmice. Ty kostry propustíme. Takže tohle je jednička, tohle je dvojka, jednička. Výborně, teďka potřebuju blacksmith. A co tady? Tady v podstatě nic. Tak to bylo nádherné. Takže plus... Plus tyhle ty, kde jsem dal? Dimenska. Takže tohle počká ještě. Nekro, stejně nekro artefakty teďka, dokud nemám oživování, tak to je pro mě není priorita. Armorer je dobrý, ještě by to chtělo co? Asi offense by byl nejlepší, že jo? Tak, ale vlastně teďka jsme se posunuli o dva tahy, protože byly simultánní tahy, takže on teoreticky na mě může teďka jet, protože já jsem vlastně v dosahu. Ale já mám chain za litr. Nějakou manu mám a chain s orbem, tyjo, za litr. Tak vezmu ten line shield. Pozor, z Jugarenautu se nemůžu regenerovat. Pak bych možná mohl vzít i utopku, protože když už budu mít takové staty dobré, tak bych i tu utopku zvládl. No, jako, ale jo, tak bude armorer. Obrana vlastně nestoupne, to už mám, no, tam shieldem, jako... Nevím, jestli utopku, jako, to nevím, 28 vampír lordů je docela málo. To by tam, protože oni fakt můžou začít zabít 20 vampírů dřív, než začne bitva. To nemůžou jít na utopii. Oni můžou začít zabít 20 vampírů dřív, než začne bitva a to už se pak nezregeneruje nikdy. Kdybych tam měl 100 koster, tak neřeknu, protože oni půjdou do těch koster. Já dostanu vampíry do rohu a dám jim shield, ale to se nestane. Takže já vezmu Lion Shielda. Tak bych měl oportovat všechny tři nekra a vzít vampíry. A pak bych měl jet tady nebo na gunslingery jako střelce. Klidně ty gunslingery bych mohl dát. No. Ty ekonomické artefakty by se taky hodily. Zrovna ale 19 titánů to úplně není ono. Tak, dáme. Fly, kontrola a jo, on jde ke mně. On breakl a jde ke mně. A, takže já to tady musím... Hele, jak to, že se nedal ty nagy? Já nechci úplně utrácet manu. Myslím si, že tohle bude v pohodě. Jo, to stačí nám zůstat v rohu a je... Offense, ano. Tak, máme Lion Shielda na jedničku i na dvojku. A jako Dragon Utopia asi ne. Sultáni, jako něco bych mu tady mohl vybrat, ale já se nemůžu rozhodnout, co. Tak asi... Ne, uděláme to nejdřív. Tak jak jsem říkal, takhle. A... Takhle. Teďka sem. Tady potřebuji postavit jedno barax. A ještě mám nějakou manu. To by mohlo jít. A co si dáme? Dáme mu chain? Ne, já potřebuji něco jiného. To není tak dobrý, to není tak dobrý, pozor, já potřebuji air shield.
Já ho nevidím, air shield, tak. No, to není úplně nejlepší. Ale jo, už to půjde. Tak. A teďka. Ne, vlastně já už nemám to. Teďka musím jet, a pozor, tady je Mage Guilde a budu tam stavit stáje, takže. Ale on je v dosahu. Ne, tam nedojede. Takže můžu jet sem. Tak, tady dáme do dvojky a do jedničky, tak. Takže perfektně promyšlené. Vzal jsem mu tady Lion Shield, vzal jsem si blankitní náhrdelník, takže hnedka staty naskočily. Vybral jsem vampíry ze všech hradů, tady mám 200 koster, tak to není nejhorší. Teďka mám, tady doplním manu a postavím tu stáje. To bude dobrý, takže už půjdu sem. Teoreticky jako bych mohl jet i na něj. Jako mohl bych jet na něj. On dojel fakt na ten mid. A má staty slože, jak může zabrat takové staty. Aha, tak ještě jsem to nebránil možná, ne, já jsem to měl bránit, protože on nemá manu. Ty vole, já jsem to měl radši bránit, mě by se zregenerovala totiž mana. Ty, a vyhrál bych. Ještě jsem tam neměl nic zásadního. Takže on má prostě klasika střelce, to znamená, že, ale já můžu na utopě, když to on ne. Takže já udělám stáje. Tady si vezmu spell power utopí a půjdu prostě na něj. Problém je, že on má speed iniciativu. No nic, jedem. To není příjemné. Jasný, bles. Tak, zkusíme to udělat přes ten spodek nejdřív. Hele, knížka země, důležitější pro mě. Výborně. Tak, ta jednička. Jednička, trojka, jednička. Tři. Knížka země. Už nemůžu jet. Tak. Takže trojka bude tohle. A stavět můžu co? Maximálně ještě jedno silo. Jsou sila. No. Blade of Dying Light, anebo Kuiras. To možná je, to je otázka, proč jsem si nedal radši ten Kuiras, ale dobře. Sword of Judgment, ten mi ještě chybí, takže vezmu knihu země, Sword of Judgment. V podstatě jedu na něj okamžitě, ale po cestě by to chtěl nějaké Pandory vybrat. Třeba ten na Anděli. Bych měl i nějaké další jednotky. On by jako na mě mohl dojet, ale já si myslím, že to by asi dělat neměl, protože... No ale když možná by to měl udělat. Ale on asi ne, nebude mít kouzla ještě. Takže co on udělá? On mi vzal ten artefakt, abych ho nemohl mít já, vzal si tam spell power, to jsem pochopil. Ale každopádně můj plán je jasný. Země, Sword of Judgment, Pandora a pak dimenská
Dal Steel of Sunset by nemusel být špatný. Protože já už teoreticky budu mít všechny itemy. Důležité, ten Steel of Sunset by mohl být dobrý. A nebo vzít Yuga Renauty. Abych měl jako jednotky, to by bylo možná lepší. Vzít takhle. Protože pak už jenom snadno dojedu na mid. To by mělo být ono. Tak, na jedničce mám teda tohle. Takže jednička bude tohle, trojka tohle. Teďka jsme řekli, že Sword of Judgment. Nekromanci, tak jasně dáme nekromanci. Jednička, trojka. Kostry mám je oživovat. Aha, to jsem se nepostavil dobře. Ale jo. Oživíme kostry. Byl jenom Stormbirdi, jo. Takže ještě můžu jet teda sem. Což bude trochu náročné, ale to plánu. Jedno a tři. Dobrá. Ale pěkně serpenti. Tak, dáme si trojku, jednička, ne, jednička bude tohle, trojka taky, jednička taky. Tady postavíme další silečko. Takže Sword of Judgment Arena, dvě Pandory, Seal of Sunset a mám teďka staty na to, aby neměl šanci podle mě. Mám i nějakou armádu, zase něco z těch Pandor. Expert nekromanci, expert armorer. Má haspidy. Staty, jako staty nemůže mít vyšší, podle mě. A já mám hlavně oživování, vzduch s orbem, mám všechno prostě. Jo, on tady zabere tyhle ty staty, to chápu. A on jde utočit, jo? To je zajímavý. 27-37, nemá manu, já mám 23-23, on si dá protection from air. To jako je zajímavá chuť, ale já, když přeci dám mass prayer, tak budu začínat a dojedu až na konec. To je otázka, jestli mu nedát ale přes to chain. Já mám teďka na výběr. Buď dám mass prayer, což by znamenalo, že můžu jít do útoku, ale znamenalo by to, že on, že budu začínat další kolo. Ale on může 23, 24, on může dělat dobrý damage s těma stormíkama, to je pravda. Já mám oživení jako veliké, to jako by je beze všeho. Mass prayer znamená, že budu začínat. A co když zabije všechny ty vampíry? Protože já nevím, jak na blízko. Oni dají docela damage, jo. Oni mají kolik damage? 32 útok, 34 obrana. Takže oni skutečně dají medián je tak 4,5, na blízku 2,5. Takže oni 250 dají určitě. Tihle můžou dát
200. Tyhle 300, to je 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1200, jako oni dají určitě jako dost. 4x4, ale 16 všechny nedají, to je pravda, že všechny nedají, jenže já pak budu muset stejně castit protection a tohle nevyjde úplně nejlíp. Tam je otázka, jestli se to vyplatí. Tenhle by mohl zaútočit tady ze spodu, to by bylo docela příhodné. Chci to udělat takhle. Nechat se, anebo, protože on může mít golden bow a to může střílet za hodně, že jo? Může střílet za dvojnásobek, anebo mu dát chain i přesto, ale to on mě pak bude likvidovat taky chainem. Což není ideální. Já možná dám ten prayer, aby on prostě nestřílel. Protože mám prostě rychlost 13. Tady můžu zabít hnedka jednoho haspida. A ještě, jo, tady zabiju ty, to bude nejlepší, protože ti dá dělají damage. Toho zablokuju. Tohle zabiju, tohle. No, takže teďka mi nemůže dát damage ten haspid a nedá mi damage ta spirita, takže mi reálně budou dávat jenom ti elementálové. Což si myslím, že je v pohodě. Protože ten vampír to ustojí. A další kolo, když budu začínat, tak se rozmyslím, jestli dám. Takže kolik dali damage? Magma dali 130, dělají 300, storm 250. Tak to jsem vypočítal dobře, ty stormy. Energy, ne, on dali málo. Aha, to vampíři dali 300, takže expert armorer docela zafungoval. A teď začínám já. Takže teď bych měl dát protection from air. Bych měl dorazit toho haspida. A útočit na ty střelce radši. On může dát tady meteority. Ne, on dal summon. On si myslí, že možná nemám. A musím zablokovat, aby nemohli na ty vampíry, že jo? Byla to vůbec dobrá výměna? 120 za 80. Jo, byla. To byla dobrá výměna. A jo, on si uvolnil místo, to chápu. No tak ti dají dost. Air Elemental je tady 577. Tak, teď začínáme další kolo. A já můžu buď dát chain nebo oživit vampíry, což možná bude lepší, protože já jich prostě oživím hodně. Což já jich oživím docela dost. On jich nezabije tolik, ale on může dát, může dát ještě meteority, to je taky blbý. Ty meteority nejsou úplně dobré. A nebo je zabít jednoduchým bleskem. Ale to riskuju, že on to dobije. Ne, lepší bude asi oživit, normálně oživit je. Normálně oživit. Tady je zablokovat, aby nemohli ven. Tady. Další summon, to je výborný, protože mu dojde mana. On si myslí, že nemám vzduch. Aha, to bude překvapení. Takže co kostry? S těma magma je to jako solidní výměna, takže to... Ale dal si protection, to je chytré. To je chytré, ale já stejně, já to můžu oživovat. Případně já teďka můžu dát jenom tohle.
On udělá další summon, podle mě. Ale ti vampíři by měli přežít. No i když ne, on nemusí přežít. On to vznal. Ale stejně by začínal serpent. Přezjistil, že mám vzducha. Já bych, on by pak už neměl manu a já bych dal vlastní summon. Tak to je hustý. Tak jsem porazil rank 1 hráče. Bývalý rank 1, no. Teďka už teda není rank 1. Ale tohle vyšlo jako úplně neskutečně, no. Tahle hra. On vlastně, on už měl kornokopii a co měl ještě? Archery, měl archery, jako zlatý luk neměl, ale měl archery, takže oni by dali za dost ti stormíci. Co on vlastně udělal? On šel do Hitchgrovu, že jo? A udělal. Si myslím, že udělal tohle, takhle. Pak udělal tady. Tady, tady. Ne, tak on nevzal tady tenhle ten, on vzal jenom tyhle dva. Zaútočil, no. 58 many měl, to sedí. Takže zlatý luk neměl. Ale měl expert archery, tak oni by dali docela dost, no. Tak, počkat, takže já kdybych zaútočil, tak on dal Protection from air. A já kdybych udělal co? Co kdybych dal taky jako první? Tak bych ale riskoval, že on bude dělat lepší damage. Ale to není zase tak hrozný. To není zase tak hrozný. Tady by si chránil střelce, že jo? To je jasné. Abych teda musel nějakým způsobem dopředu. No. Tady bych se snažil si chránit toho serpenta. By zautočit nemohl, takže běhal tak maximálně sem. Jel by znova a teď by dal co? Teď by dal bless, to je jasné. Udělal by na tohle. Oh, miss moral, tak ten byl špatný. A já, když on dal bless, tak bych musel dát chain i přes tohleto. Dal bych tohle. A on pořád dává dobrý damage, takže by dal tady těch 6. To nic. Tady bych se zregeneroval. Střílel. Začínal. A co by mohl dělat dál? Fakt jenom asi summon, no. Že má bles, možná by mohl dát ještě štít. Protože má manu na... No a já bych pokračoval v chainování. A už má jenom jednoho, takže co může udělat? Může udělat nic. Je potřeba zabít všechny. Ale může dát jenom dva, tak musí dát už summon. A já bych teďka začal oživovat. Tak bych mu z dosahu. Aby nemohl stát protection, to bych klidně obětoval. Co on teďka? No a to už prostě nemůže dělat nic, že on teď už se to prostě všechno uoživuje. Tady nemůže projet.
Je to konec, no. Takže to se dalo vyhrát asi všemi možnými způsoby. No. To byla fakt luxusní hra, tyjo. To byla luxusní. Tak ještě dodatek. Ještě vám mimo stream ukážu. Ten soupeř měl taky pořádně luxusní hru. Nebo spíš... Ale jo, jako i skvěle to zahrál, i měl luxusní mapu. On měl 1-2-6 už zabitou utopii. On zabil utopii 1-2-6 za konflux. A skoro bez jako větších ztrát. Všechny pixísky i Storm Elementálové mu přežili. A vy vidět, že musel někde nabrat dvě Pandory na upgradenuté level 4 a jednu na level 5. Takže to je úplně masakr. A měl z té utopie měl 3 úplně mega artefakty. Proto měl takové velké staty. Takže to jsem taky ještě neviděl. A když jsem to chtěl zkusit, jak to udělal? Tak, on to musel udělat takhle. On nekupoval už vodní. Já bych si teda nakoupil ještě vodní elementály, když už bych tam šel. Pixísky bych tady nechal, ale on ty vodní nekupoval, takže on to musel udělat. Takhle, on teda z nějakého důvodu asi nekupoval magie včas, že měl nejdřív, teda měl scouting, pak měl vodu. Tady si dal asi fly. Jasný, tady zabil tyhle ty. A teďka jsem si říkal, jak on to mohl udělat, protože pixísky tam prostě nemohl vzít, když žádné nestratil. Takže musel jít bez pixísek, takže to musel udělat tak, aby vlastně na ty aby na ty elementály, aby ty draci jenom zablokovali ty storm elementály, ale foukali ve skutečnosti na tu jednotku, co je uprostřed. Což by měl být vodní elementál. A myslím si, že tak nějak. A teďka on potřebuje se zbavit těch zlatých a proto má tady navrácen úběru jednoho. Můžeš to obejít, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, z tady. Přemýšlím, jestli to. Takhle, takhle. A to je zajímavé. Na to nestačí. Já myslím, že oni jsou schopni ho zabít, toho zlatého draka. Protože já jsem to zkoušel trošku jinak. Já jsem to zkoušel tak, že jsem nakoupil další vodní elementály. Tam mi to vycházelo trošku jinak. Co jsem udělal? Tady nemůže nic koupit. A. Jo, bez těch pixísek jsme říkali. A to chce jako hodně zkušeností. Teďka oni útočí trošku jinak a zabili mu toho jednoho energického, což je v pohodě. Takže musí obětovat tady tohle. Ale ty vodní ho musí zabít. Teďka, jo, takhle mi to vychází, aby ten storm vždycky mohl střílet, to je úplně zásadní. Jo. A teďka musí zabít ty, zase tyhle ty. Ale teďka mu to nevyšlo, protože mu zbylo 14 života. To je zajímavý. To je fakt strašně jako nahnuté tohle. No, teďka může střílet, takže už to je docela v pohodě. No ale úplně minimální ztráty. Dva stormy ztratil a tyhle jednotky jsou k ničemu. A dostal tyhle artefakty, což je úplně super. Takže si udělá tohle. Teďka hodí dimensku sem. Tady si vezme ještě další Pandoru, kterou on asi ani nevzal. Že na break, nebo by mohl jako, no na break zase bez pixísek se jde špatně, že jo. Může hodit další dimensku. Tady má pixísky. A možná takhle. Ne. Takhle to zkusíme. Dělat. Tohle. Takhle.
takhle. To mě do těch pixísek, no. Který pixísek má suroviny. Teďka se tu vrátí. Teďka si doplní manu, že jo? Takže budu 220 many. Tady má ještě 200 pixísek. A udělá 127 break, ale už je po utopii s takovýma obříma statama, což je úplně luxusní. Ale na tu utopii já bych si sám na ní netroufl takhle a on to fakt dokázal. Z toho jsem se něco naučil. Že když se za konflux zadaří najít ty silnější pandory na level 4 a level 5, i level 3, takže to normálně jde zabít. Akorát trik je v tom, donutit ty draky útočit na jiné jednotky, aby ten storm byl blesnutý a mohl střílet. Když máte expert bless a on může střílet, tak se to dá zabít úplně v klidu. A to nebyla ani jednoduchá utopie, protože tam byly 3 relikvie. Takže to byla vlastně tier 3 utopie a on ji zabil 1, 2, 6 za konflux. To je neuvěřitelný. V podstatě ten break, kdyby to byl lehčí break, tak mohl pokračovat na break. Tady tenhle break sice může dát, ale už je to trošku nepříjemné, protože mají velkou rychlost, takže on těma pixískama to sice zabije, ale podíváme se. On breakl radši ty ifrity. A myslím si, že podíváme se. On 1.27 je po utopii, skutečně ty ztráty nemá. Tu Pandoru vzal, jo, on jel přesně jako já. Ale vypadá to, že on na tom, na té utopii ztratil spíš všechny ty magma elementály. Protože tady je dalších 30 magma, ale on je nikde nemá. Přitom je vzal. Takže buď tady ztratil 30 magma elementál, co znamená, že by šel i bez stormu. To ještě můžeme vyzkoušet. A teďka breakovat. Zkusíme nejdřív takhle, zkusíme breaknout ty ifrity. Ale myslím, že s těmahle statama by neměl být problém. Je tam 12 ifrit sultánů, proto jsem ty pixísky dal nakonec někam jinam. Aby neletěli hned do těch upgradenutých pixísek, takže těch 12 dneska odstraníme. Takže vlastně úplně v klidu. Takhle. Štít, takhle. No, vemu mu do těch, a to je nepříjemný, ale se nedá nic dělat. No, 50 pixísek break, to je v pohodě, archery si tu vezme. Teďka si hezky dá ještě arénu, štít, hrát. Takže to bylo v pohodě, ale on možná šel na tu utopii nejenom bez pixísek, ale i bez storm elementálu. A to jako nechápu, jenom s tímhle jít na utopku. A nechápu, proč si nekoupil ty vodáky další. Když už na to měl tolik surovin, to je zvláštní pro mě. A nebo že by šel, jako já bych třeba nakoupil ještě to smetí tam. Jako tím by ztratil nějaký pohyb, ale a jak zkusíme to udělat takhle? Tady už je to všechno vybrané. To je zvláštní, tady s tímhletím na utopku, to mi nepřijde jako moc rozumné. Dáme si teda bless. Půjdeme nejdřív na ty zelené. Ale jo, jeden mu miss morál nul, to se dá zabít. To se normálně dá zabít. A proto, teď to vidíme, oni mu jdou všichni na ty magma elementály. To se dá vlastně zabít úplně v pohodě. Kdy to je vlastně úplně v pohodě, on ztratil všechny ty vodní. A nestratil jsem ani všechny ty... Ani jsem neměl takové ztráty jako on, to je vlastně jako taky úplně v klidu. No to je zajímavý, tak to mě fakt nenapadlo.
Ale to by mě mělo napadnout, protože tohle je vlastně velmi chytré. Tady získá dalších 30 magma, se může klidně vrátit, tím pádem získá pohyb. Tady vezme ty pixísky, na tohle jít ani nemusí. Jako úplně v klidu a ušetřil si i ty, ale tak já jsem to dal i s těma stormíkama, vlastně obě dvě verze jsem dal. Takže z jeho strany taky luxusní hra. Dobrá, takže teď vám poděkuju ještě jednou, že jste se dívali a uvidíme se zase příště.